Ok, takže čas lidi, vidíte u dalšího videa a dneska tady máme další video z Robloxu a dneska tady máme Fleet of Facility, ale propracovanější Fleet of Facility a je to Captive. Ano dámy a pánové, dneska budeme natáčet Captive, což je hodně propracovanější Fleet of Facility, hraje to bohužel mý lidi, což je trošku škoda, ale nevadí, každopádně... Je to prostě stejné jak Free Facility, akorát, že to je více propracovanější. A jak se můžete všimnout, hnedka první hra a já jsem Beast. Vím, že už 3 videa z Free Facility v jednom měsíci je to hodně nesympatické. Ale prostě když jsem to viděl, tak to prostě jsem si říkal, jo, to prostě musím natočit, to prostě musí ještě vyjít. A pak si dáme od Fleet of Facility pauzu. Takže si myslím, že už jsem těch dílů z Fleet of Facility natočil hodně a někdo nám tady pokazil počítač. Tak to můžete všimnout, že tam rovnou půjdeme a hned to zmizelo. Takže ten chlap se musí pohybovat někde z tady. No nějaký prostě člověk. Jo, tady někdo zkazil ten komp. Takže chlapče, holčičko, kde jste? Kde jsi? To jsou dva počítače rovno, jo. No to se budeme se dávat pozor. Tady máme mrazák. Hele! Ježišmarja. Co? Ježišmarja. Já jsem ho nemohl fláknout. Tak to snad ne. To snad ne, on mi utek. Ne. Jak jsem ho nemohl fláknout. Že já jsem tak marnej, to není možné ani. Nedokážu. Má to takové divnější, že to oproti Fleet of Facility. Tak, a už ho mám. Tak plesknutí, šup do mrazáku a vyhrál jsem. Tak to byla lehká hra. To, co si budem, to bylo hodně easy. Takže za Beasta jsme vyhráli. Parádní, parádní. Vyhráli jsme, už má, budu mít takovou level 7, takže super. A tak no, takže jsem rád, že jsem teda vyhrál. To je určitě pozitivní. Že jsem vyhrál a tak no, takže je to super, že jsem vyhrál. A co dáme, laboratoř, školu nebo muzeum? Tak teď bychom si mohli dát laboratoř, protože a lidi to odpojili, takže se musím počkat na hráče. Dáme se laboratoř a uvidíme se, až začne hra. You are survivor. Dobře, takže jsme survivoři a jsem tu jenom já s holkou, takže budeme hackovat počítače a doufáme, že to vyhrajeme. Každopádně musím nějaký ten počítač ho najít. Aha, tak ta typka to odpojila, takže paráda, no. Super. Typka to odpojila, takže to nechala prostě na mě. To znamená, že já to budu muset všechno hacknout. Takže ti holka gratuluju a jsem rád, že jsi to odpojila, že jsi mě v tom nechala. A počítač. A to propracovanější tady v tomto. Poslouchejte. Jak prostě hackuju a to Ečko. To je prostě úplně super. A že to není jako ve Fleet of Facility, že třískáte do té klávesnice. Že prostě normálně jenom fakt normálně jde vidět, jak opravdu rukama něco píšete, nebo něco prostě, že to je prostě, že se mi to líbí prostě víc, než normálně ve Fleet of Facility. Každopádně to znamená, že když tady natáčím Captive, že budu už jenom natáčet Captive, samozřejmě Fleet of Facility budeme natáčet taky. Takže si nemyslete, že budu natáčet jenom Captive. Tak.
Hackujeme, hackujeme. Jinak, kdo ještě nemá koupený můj letní merch, tak si ho určitě můžete koupit. Byl bych za to hodně rád, kdybyste si koupili tento merch. Můj, to je paráda. Tak, já už to tady pomaličku dohekovávám. Tyjo, teď to bylo ofousek. Tak, šup, a máme počítač hotovej. Takže je na čase najít další. A což je teda poslední, no. To je ta místnost. Byl jsem asi taky byl, co? Ne. Rychle. Tak to bylo ofousek. No, ještě nemám vyhráno, samozřejmě. Ne, ne. Počítač. Ne, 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 neche, ne, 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 počkat, tu je rovnou mrazák. Tu je rovnou mrazák, on si toho nevšim. No. To znamená, že si toho nevšim, že mě nestrčí do jiného, že jo. My se nedomluvili. Nevím, kde byla ta místnost. Sakra, nevím, kde byla ta místnost, on mě úplně odtáhnul. Pryč s mojí místností. Tady je nějaký počítač, tak budu hackovat tady tento komp. Ty jo. Uf, to bylo těsné. Ježišmarja. Ne. Ne. Ne, ne, ne. Dělej. Dělej, utíkej. Ty dveře. To si děláš srandu. To si děláš srandu. Ne, nech mě bejt. Ne. Ježišmarja. No to si děláš srandu, ne? Okamžitě mě pust. Ne, pust mě, prosím. No. Zahrál to dobře, co si budem. Dobře to zahrál, no. No dobré, no. Co říkáte? Dáme si ještě jednu na nové Fleet Facility. Na to, že to je nové Fleet Facility, tak si dáme ještě jednu hru. Jo. Je prostě nové Fleet Facility, tak si to prostě dáme. Ještě jednu hru. Zkusím to sestříhat tak, aby to bylo v pořádku. Tak. Tak, OK, lidi, už budu mít počítač hotový, jak se můžete všimnout, někdo tam na druhé straně to pokazil. Takže tak, a jinak každopádně máme hotový počítač, parádní. Aha, tak bys to odpojil, no. Tak bys to teda odpojil, no. Nevadí. Každopádně já myslím, že už bychom to tady mohli ukončit. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě budu strašně moc rád, když dáte like, popřípadě odběr, pokud mě ještě neodebíráte. A děkuji vám za pozornost, ukázali jsme se nový Fleet Facility.
No a uvidíme se zase někdy příště. Mějte se krásně a zatím čus.